Hravý a tvořivý Flair Jarmark a neb dětský den s radostným domem proběhl ve venkovních prostorách oblastního muzea v Mostě. Zúčastnilo se jej několik desítek výrobců a prodejců vlastních většinou dekorativních předmětů, co hlavně chtěli pořadatelé zdůraznit a ukázat. Tvorbu lidí, kteří vlastně jsou zruční a doma si tvoří s láskou svoje věci, které jim prostě vkládají takový duch toho svého srdce. A samozřejmě to se tady snaží prezentovat, prodávat. Fungovaly také dílničky, kde si děti i dospělí mohli vyrábět ozdoby a dárky zcela podle vlastního vkusu. Důležité byly ale hlavně stánky s nejrůznějším rukodělným sortimentem. Některé z nich nabízely skutečně nápadité kousky, třeba šperky ze starých hodinek. Pak hodinky rozeberu a vlastně mám hluška bižuterní, který barvím, podbarvuju. Když barva uschne, tak se vlastně ty součástky z hodinek se nasypou do těch lůžek a všechno se zaleje křišťálovou pryskyřicí. Jinde návštěvníky zaujaly výrobky z kamene opuka a zajímavě pojednané mýdlenky i svícny. Postupně jsme začali pracovat s pískovcem, mšenským pískovcem, to je tady kousíček, a začali jsme vytvářet pítka pro ptáčky. A teď už začínáme pracovat i se sochou a to práce nás fakt naplňuje, pořád se to rozvíjí dál a dál. Chybět nemohly ani populární uspávací hračky pro děti a prý i pro dospělé. Je to všechno z českých přízí. Je to český výrobce bavlna, bambus, kombinace nebo viskoza, takže přírodní materiály. Ty hračky mají bezpečnostní oči a nosy. Je to vycpaný kuličkovým dutým vláknem, takže v podstatě pro alergiky to je vhodný. A můžou se prát v pračce. Samo muzeum rádo podporuje podobné akce pro veřejnost a není to poprvé ani naposledy, kdy své venkovní prostory pořadatelům poskytuje. Protože ta široká veřejnost samozřejmě nepřijde jenom na tu samotnou akci, ale podívá se i do toho do zbytku muzea, podívá se na ty sbírky, výstavy, expozice a vlastně tím se to jméno toho muzea a jeho činnost šíří dál. Před muzeem zároveň probíhal i dětský den se soutěžemi a hrami na ručně vyráběných atrakcích. V zadním traktu v sále vystupovali umělci základních uměleckých škol v Mostě a Litvínově a zpíval sbor mosteckého podkrušnohorského gymnázia Smok a jeho přípravka Smok junior. Svátku kreativity přálo i počasí, a tak není divu, že na Flair Jarmark si našli cestu doslova stovky návštěvníků.